Dobrý den, vážení diváci, jmenuji se Radim Světlík a vítám vás u dalšího dílu nakladatelství Poutníkovy četby s názvem Cesta do hlubin čtenářovy duše. Na dnešní díl jsem se obzvlášť těšil a je to z toho důvodu, že pro vás mám připravený jedinečný titul. Je to tady tato kniha, na kterou naše nakladatelství čekalo zhruba 20 let. Je to knížka s názvem 2000 let Kristovy moci od Nicholase R. Needhama. A je to knížka, jak název napovídá, o církevní historii. Proč by se měli křesťané studiem církevní historie vůbec zabývat? Jednoduše proto, že je to kronika víry naší duchovní rodiny. Když se zadíváme do života našich duchovních předků, zjistíme, že se ve skutečnosti potýkali se stejnými věcmi, jako dnes my. Souhlasím s tím, že písmo je pro duchovní růst a život křesťana naprosto dostatečné. Písmo nás zároveň, ale například v listu Židům 13. kapitole, pozbuzuje k tomu, abychom pamatovali na ty, kteří nás na cestě víry do Božího království předešli. Zároveň bychom neměli zapomínat, že i my se jednoho dne octneme v takzvaném propadlišti dějin. A budoucí generace, které přijdou po nás, se budou ohlížet zpět a se zájmem sledovat náš život, příklad, vytrvalost, víru, vítězství, prohry, dobré či špatné příklady, na co si jenom vzpomenete. Zároveň se nemusíte bát, že by studium církevní historie bylo nutně akademickou, složitou, těžkopádnou záležitostí. Nicholas R. Needham se postaral o to, aby církevní historii zpřístupnil běžným čtenářům. A myslím, že se mu to povedlo. V naší dnešní knize se zaměříte na prvních 7 století církevní historie. Od počátku vzniku církve až po ukončení tzv. Období patristiky. Seznámíte se s různými osobnostmi církevní historie. Podíváte se na problémy a dilemata, se kterými zápasili, podíváte se na jejich vzestupy a pády, úspěchy, radosti i strasti. Kniha je napsána velmi srozumitelně, čtivě, poutavě a přehledně a naleznete v ní také celou řadu výňatků z různých historických dokumentů, které kolovaly v prostředí rané církve. Tímto bych naše dnešní setkání ukončil a budete-li mít zájem, pravděpodobně v dalším vydání magazínu Zápas o duši naleznete podrobný přehled obsahu naší dnešní knihy. Zároveň bych vám rád připomenul, že se blíží konference, kterou pořádá nakladatelství Poutníkovy četby ve spolupráci s magazínem Zápas o duši. Konference s názvem Sola Fide neboli Jedině vírou proběhne v Praze 25. března. Tímto se s vámi loučím a příště se podíváme na knihu, která pojednává o životě jedné známé křesťanské poutnice a básnířky Anně Bradstreetové. Děkuji vám za pozornost a přeji pokojný zbytek dne.